Čaute lidi, já vás vítám u prvního, ono se to laguje, u prvního let's playe jsem to společně s Janou. Ahoj. Bylo to menší módy. No prostě módy, no. No jo, no prostě módy, no. A to jsou lagy a blbá generace světa. A ono i se říká, že v tom biomu, v kterém teď jsme, což je džungle plus Moře. moře. No, Ale tak. já jsem tady viděl ještě jeden biom, v kterém se to strašně seká. Já jsem babička, takže já se No, já jsem teta. No, já se teda namíru rovnou radši. Jsem teta Greta. A už se to... Co se laguje? Dobrý, tak počkej, možnosti. Nastavení grafiky, rezidence. Tak dáme short Tak. a ještě chvilinku počkat, než se to zase vygeneruje. Teďka skočí. Teď jsem to říkala, že skočí do moře. Vidíš? Jsem prostě skákal. No, skok z vysoké výšky. Jo, tady to je ta hnusná blbost, kterou ani nechci těžit a ani nebudu těžit. A já chci trošičku, ne, já se chci nejdřív trošičku porozhlídnout, co tady stojí, a tady to si beru. To se bude hodit. Ne, mě to spadlo do vody. Ne, dobrý. Beru, jsi tam. Pustí mi z toho padly dvě. Beru. Já bych chtěl potom najít. Jo, my bychom vlastně mohli začít s přípravami na jedny úplně suprový bloky. Ale to potřebujeme dřevo a lopatu. Jo, ale jenom vás chci upozornit, jestli někdo přijde a řekne ahoj, tak to je jedna naše taky kámoška, jmenuje se Vali a je trošku střeštěná. Tak, to tu zase natáčím 2 minuty, to utíká docela rychle. No, tak Vevi, když se na to koukáš, tak je to úplně pomalý, jako, co to tam je. Tam je nějaký stín a plus tady něco hnusně černého. Co je? To je pak obří televize. Podíváme se na to zblízko. Co to je? Socha. To je nějaká... Ale to je fakt jaká socha, nebo? Jako co to je? Klaní se cigánský soše. Tak to asi vypadá nějak Veronika. Taky tak nádherně černá. Veroniko, jestli se na to koukáš, tak tady máš bratříčka. Bratříčko, nebo co to je? Já vlastně jsem se... Prosím tě, ona se na to nemůže koukat, ona nemá internet. Zdena má. No, Zdena tak, ale tu se bere někde z popelnice, někdo vyhodil starý vysílač. Nebyla nějaká jiskřička. Už to vidím, ne, už mi tady budou psát do komentářů nějaký cikáni. Ale vážně, Jana, já ti nechám to sdílko a ukážu ti, že to vážně dám na to YouTube, takže... Jo, to nemusíš říkat veřejně. No, musím, protože tady stá cigánská soška. Fuj, co to je? To máš 4 obličeje. Hej, potom, až budu mít nějaký suprový kompaš, tak to si vemu domů a budu se k tomu klanit. Když mě cigánska zbije. Jasně, jako potřebuji štěrk, ale jde ten... Ne. Lomeno. Jako úplně vidím Veronu prý. Jestli mě nesadí lezu, tak nemůžu domů, ne? Že lezu, potřebuji domů. Jo, jasně, písek, jíl a
a štěrk, je mi to jasný, potom to dám do craftingu, to se vypálí a budu mít superový briky. Jo, super. Já jsem krafťař. A v tady tom hnusném místě teda vůbec nebudu. Teďka jdu se mnou sportnout. Nějaký krásný upravený místo. Nový postavený už. Můžu na multiplayeru. No, to je super. Já si tady potom chci udělat Dino Park. No, Dino Park. No to zbláznil. Dám si tam T-Rexe, druhý den přijdu a nebudu vědět, kde je vlastně můj svět, ale protože, nebo budu hledat asi 100 hodin svůj barák, protože... Jo, jako minule, jsme se ztratili. Jo, jasně, vůbec mi to nepřipomínají, my jsme měli tak dobrý věci, zabili jsme jednoho bossa, tyjo, a najednou se ztratíme, ach jo. No jo, ale teďko, kdyby jsem umřel, ale neměl by jsem postel a měl by jsem dobrý věci, tak já si možná dám ještě, když dám M-ko, jasně, Kinkančko, nebo co tam je napsáno. Nějaký čínský znamení. Ano. A none. Tak tady je napsáno none. What the fuck? Aha, mně se uložil svět. Ježíš, to jsou zase lagí. Aha. Co to je za písek? Není to tam tak kotej. Zkusím. Jenom co si tady vykopu dírku. Kdyby náhodou. No. A to... Je to ono! Ti to říkám. No. Voda je lepší. Voda je lepší než obecně ohrožení. Už to vidím, já budu tady ve vodě těžit ten Níl a najednou zapadnu do nějaký blbosti. A No, to tekutýho písku, jako minule. To máš taky natočený? Ne. No to byl tam vlastně ten velký střih. Jsme zapadali každou chvíli les do písku. Do tekutýho písku. Jo. Zapadaly ovce. Že mi to nenapadá dřív. Kravičko. Já znám pro tebe moc dobrý papání. Hej, to je pravda. My bychom si mohli udělat takovou farmu. Že bychom, tady jsou takový smaragdy, do kterých se chytají spavnery. A my bychom si mohli třeba udělat spavner na slepice nebo na krávy, to už je jedno. Na prasata. Nebo na ovce. No, tak na ovce klidně, to už mi je jedno. No, ty by dávala i vlnu, tak co? A vlastně my jsme si tam dali jakoby ten písek jakoby nahoru. Pod tím pískem bychom vykopali jakoby díru a my bychom stáli pod tím pískem a jak by to spavnovalo ty ovce a oni by do toho zapadali, tak by to zabilo a my bychom dostávali ty blbosti. No, teď ti to řek. No. A já si myslím, že tady to by mohlo být konec videa. Jak jako konec videa. No já si myslím, že pro tady ten díl by to mohlo být dneska vše. Tak já se teda s váma tady loučím a uvidíme se u dalšího dílu. Tak ahoj. Říkám ahoj. Říkám ahoj. Tak, naskle.